Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Koktejl. Nedaleko, za rohem jen kousíček, užívá si den králíček. Flope, můžu už dostat tu mrkev? Ještě není hotová, Bingu. A teď už tu mrkev dostanu? Ano, tady máš. Děkuji, Flope. Zdá se, že je to krásně křupavá mrkvička. Krásně křupavá. A co nějaké mléko? Ano, prosím, ano. Je. Moje mrkev. Mléko je tady. Chceš ještě něco? Banán. Banánek. Banánek. Trochu přezrálý banánek. Je moc měkký. Máš pravdu. Já ho nechci jíst. Bingu? A co ten banán vypít? Hloupý Flope, přeci nemůžeš vypít banánek. Že nemůžeš vypít banán? Brenda! Ano, mixer Brenda. Dokáže neuvěřitelné věci. Neuvěřitelná Brenda! Dokáže i koktejl? Ano, uděláme si koktejl. Můžu ji pustit rychle? Jistě, nejdřív ale musíme vymačkat banán do nádoby, pak tam přilejeme mléko. Nejdřív budeme mixovat hezky pomalu a pak... Hodně rychle! Přesně tak. Podívej, on kaká. Mňam. A teď mléko? Ano. Ale ne, nějak to teče kolem. No, rychle, rychle. Dokázal jsem to. Banán? Ano. Mléko? Ano, můžu ji pustit co nejrychleji? Při nižší rychlosti zmizí kousky. Víš, co se stane? Když to bude mít kousky, mixer bude dělat... Dobře. Jsi připravený? Ano. A ty? Ano. Banánek! Můžu teď zapnout velkou rychlost? Jsou tam kousky. Ještě chvíli, musíme pomalu. Nebo by Brenda začala dělat bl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 
Ano, a ty? Jo. Banánek! Banánek! Už jsou všechny kousky pryč? Ano, ale potřebujem víc mléka. Víc mléka, víc mléka a pak obrovská rychlost. Jejda, kde mám mrkev? Mrkvičko? Dobrá, Bingu. Vysoká rychlost. Juhu, vysoká rychlost. Jsi připravený? Ano. A ty? Ano. Oh, je.
Kde je ta mrkev? Kde je ta mrkev? Mrkev! Brenda má mou mrkev! Brenda má tvou mrkev? Já chci svou mrkev! Ajaj, Brenda ti sebrala mrkev. Vyndej ji, já chci svou mrkvičku. Myslím, že ta už se nevrátí. Proč? Protože banán, mléko a tvá mrkev jsou teď rozmixované, vidíš? Tak to zase vrať. To nejde. Na, podívej. Brenda ti umixovala moc dobrý mrkvový koktejl. Ochutnej to, Binku. Dobré? Mňam. Tak vidíš, ty můj králíčku. Ahoj, Flop mi dal tancující mrkev. Dělala banánek. Ale banán byl moc měkký a tak jsme dali ten mazlavý banánek a mléko do mixéru. A Brenda to všechno smíchala, ale Brenda mi sebrala mou mrkev a to nebylo hezké. Mrkev se nedostala ven. A tak jsme udělali mrkvový koktejl a ten byl moc dobrý. Věci můžete rozmixovat na kaši, ale už se to nedá vrátit. Mléčný koktejl, to je Bingův svět. Miluju koktejly! Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Žába. Nedaleko za rohem jen kousíček hraje si se Sulou Bing králíček. Promiň, Flope. Pomáháme vám, zaléváme květiny. Vážně? Tady je báječná vodička. Je, co to je? Jen listy. Ne, podívej. Ahoj. Je tam velká tma. A je to tam slizké a vlhké. Flope, podívej, to je žába. Aha, ahoj, žábo. Ahoj, žabko. Hop, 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 hop. Oh, kdybych já byl malá žabka, tak bych se vás asi bál. Nechcete ji vystrašit tak, že uteče, že ne? Ne. Neboj se mě, žabko. Zůstaň tu s námi. Do toho, žabko, skoč. Je celá slizká. A podívej na její vypouklé oči. Necháme si ji. Kde? Můžeme jí postavit domek. Ano, žabý domek. Je, to by mohl být domek pro žabku. Je mě, Bingu. Jsem žabko. Proč tam nechce skočit, Flope? Dej jí chvilku. Možná se jí nelíbí domek z kyblíku, Bingu. Ale líbí. Opatrně. Podívej, už je v domečku. To je moje žába. Já jsem ji taky našla. Můžu si ji nechat, Flope? To záleží na žabce. Zůstane, pokud se jí tam bude líbit. Ale je to jen kyblík. Musíme ho trochu vylepšit. Ano, vylepšíme ho pro žabku. Co myslíš, že asi potřebuje? Oběd. Ano, doneseme jí oběd. Počkej tu, žabko. Sýr. Bingu, žáby sýr nejedí.
A, možná by jí chutnalo víno. Tady, žabko. Víno. Hej, to je moje víno. Aha, prosím tě, Sůlo, můžeš žabka dostat tvoje víno? No dobře, ale jenom dvě kuličky. Já jí dám salát. Ona nic z toho nejí. Možná má žízeň. Mléko. Víno a salát a mléko. Myslíš, že jí to bude chutnat? To nevím. Možná se potřebuje vyspat. Potřebuje postel. Bingu, přeci nemůže spát v hrnku. Ale může. No tak, je to tam hezké. Možná je jí zima. Neboj, žabko, najdem ti něco teplého a útulného. Tohle je teplé. Ano, dobře. Žabko, slyšíš? Máme pro tebe deku. Bingu! Kde je žabka? Žabko! Je pryč! Žabko, kde jsi? Žabko! Žabičko, vrať se! Ale ne. Žabko! Co se děje, Bingu? Nemůžeme najít žabku. Nelíbil se jí ten domek v kyblíku. Ale dali jsme jí všecičko. Ano. A co jste jí dali? Nějaké víno, salát a mléko k obědu. Víno a salát a mléko. Ano. Žábě. A postýlku a deku. Postel a deku? Pro žábu? Udělali jsme jí krásný žabí domeček, Flope. Je to opravdu krásný domeček, ale je krásný i pro žábu? Je mnohem lepší než její roura. Ano, vylezla ze slizké roury, pane Flope. Aha, a můžete mi ji ukázat? Podívejte! Žabko! Co to tu děláš? Udělali jsme ti přeci žabí domek. S kuličkami vína. Je tu taková tma. A vlhko. A je to, a tu, je to tu slizké. Možná, že se jí líbí právě tohle. Tma a vlhko a taky sliz. Víš, je to přeci žába. A tohle je její domek. Tohle je její domek. Přesně tak. A zůstane tady, Flope? Možná, že ano. Dokud tu bude tma a vlhko a sliz. Tak dobře, žabko. Fuj, mně by se tohle nelíbilo. Samozřejmě, Sulo. Protože nejsi žába. Sula je žába! Kvak, kvak, kvak. Ne, to nejsem, Bingu. Kvak, kvak. Kvak, kvak, kvak. Kvak. Ahoj. Sula a já jsme našli žabku a udělali jsme jí útulný domeček a oběd. Ale žabce se to nelíbilo a to bylo smutné. Žabka už svůj domek měla. Byl tmavý a vlhký a slizký. Pak se nám žabka ztratila, odskákala zpátky do svého domečku. Já mám doma postel a deku jen proto, protože nejsem žába. Žáby mají rády jiné věci, než mám rád já. Najít žábu, to je Bingův svět. Hop, hop. Hop, hop, hop. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Autíčka. Nedaleko, za rohem jen kousíček, hraje si s autíčkem králíček. Flope, pojď si se mnou hrát na parkování s autíčkem. Jistě. A jak se to hraje? Nejdřív jedeš. A pak?
A potom udělám... A pak... Pak... Charlie! Tady. Ty zaparkuješ to žluté. Musíš začít tady. Dobrá, tak nejdřív to bylo to. Máš bezva auto, Flope. A pak tohle. Potom. A jako další jede červené. Nekousej to, Charlie. Lechty, lechty, lechty. Lechty, lechty, lechty. Charlie. Zdá se, že Charlie si chce hrát taky. Je moc malý. Možná potřebujeme nějakou hru pro Charlieho. Ano. Tady máš, Charlie. Můžeš si hrát se zeleninou. Bum. Teď červené. Jdeme na to. Sem a mrkev sem. To není auto, to je mrkev. Hop. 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 Bingu, co dál? Další je modré. Jsi neřadě, Flipe. Dobře. Charlie, tam patří auta a ne brambory. Charlie se snaží zaparkovat svou bramboru. Tohle není auto, to je přeci brambora. Brambora. Podívej, Charlie, brambory patří sem. Hop. Všechno zase v pořádku? Ano. A znova. Rozhodně. Kde je moje zelené auto? Hopla. Tohle? Ale Flope, nákladňáky se na parkoviště pro auta nevejdou. Ne, to ne. Už ho mám. Charlie. Charlie, ty mi to rozbiješ. Ať jde hned pryč, Flope. Můžu ho vzít tamhle do rohu, bude si tam hrát. Dobře. Dobře, ale budu muset zůstat s ním. Ano, takže si budu moct hrát s autíčky a Charlie mi to nebude kazit. Dobře, Bingu. A kdyby jsi to rozmyslel, můžeš přijít a hrát si s námi. Já si budu hrát svou hru a Charlie si může hrát zase tu svou. Tak pojď, Charlie, půjdeme tamhle. Hotovo. Hop. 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 Ah.
Tady je Bing. Našel jsem vaši bramboru. Ah. Hop. Hop. Myslím, že se mu ta hra líbí. Výborně, ty můj králičku. Ahoj, hráli jsme si s autíčky. Ale Charlie mi převrhnul garáž. A auta byla všude. To bylo ošklivé. Takže Flop si pak hrál s Charliem a já si hrál s autíčky sám. Ale samotného mě to moc nebavilo a tak jsem Charliemu přivezl jeho bramboru ve svém autě a dali jsme bramboru do hrnce. Hrát si s autíčky je zábava, ale hrát si spolu je lepší. Moc mě baví hrát si s Flopem. Hrát si spolu, to je Bingův svět. Hrát si hraju s Charliem. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingo! Ahoj, Charlie! Ahoj, Bingo! Ahoj, Pando! Ahoj, Sulo! Ahoj, Bingo! Někdo tu pospíchá. Jo! Bingo! Jsi v pořádku, Bingo? Ano! Určitě já! Bing. Stín. Nedaleko, za rohem jen kousíček, hraje si se stínem králíček. Flope? Ano? Flope, můj stín si se mnou přišel hrát. Aha. Tady. Co? Je pryč? Pryč? Kam šel? Já ho najdu. Dobře. Aha. Už jsem ho našel, Flope. Aha. Jejda, už je zase pryč. A co kdybychom ho šli hledat? Tak, mám tě. Nenech ho zase utéct, Bingu. Je, Flope, podívej. Tohle je můj stín a tenhle je tvůj. Dělá to samé, co já? Ano. Stíny umí výborně napodobovat. Ahoj, ty mrňavý stíne. Teď už tak mrňavý není. Můj je teď taky hezky velký. A můj se zmenšuje. Já jsem úplně malinký. Hup. Tak. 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 Pojďme hrát něco jiného. Jistě. Co třeba na stínovou váhu? Jo. Budeš příšera? Musíš mě chytit a skočit na můj stín. Budu chytat tvůj stín. Ale mě nechytíš, stínová příšero! Už jdu! No tohle utekl! No tak pojď, stínová příšero! Hej! Kam se poděl můj stín? A tvůj je taky pryč. Sluníčko na nás nevidí. Pojď. Tady je. Stínová příšera. Mám tě. Teď jsem stínová příšera já. Jejda, blíží se stínová příšera. Chce mě dostat. Už jdu. Já si tě chytím! Flope, tvůj stín zmizel! Je to tak.
Podívej, Bingu. Páni, to je ale velikánský mrak. Sluníčko na nás přes ten velký mrak nevidí. Zmiz ty jeden mraku, já tě odfouknu. Flope, ty taky. Dobře. Řekl bych, že to nefunguje, Bingu. Ale ještě pořád mám být stínová příšera. Myslím, že bude pršet, Bingu. Brr. No tak, Bingu, pojďme dovnitř. Ne, chci si hrát na stínovou příšeru. Rychle, dovnitř. Ne, já nechci. No tak, budeš mokrý. Ne. Páni, podívej se na to. Flope, můj stín tam pořád někde je. Bude mu zima a bude celý mokrý. Tvůj stín je vždycky blízko tebe. Nemůže být venku, když ty jsi tady uvnitř. Kde je? Víš, pokud ho chceme najít, musí tě vidět světlo. Je, moje baterka! Ano, ta má v sobě spoustu světla. Chlope, podívej, tvůj stín je za tebou. O, zdravím tě, stíne. Chlope, kde je můj stín? Podíváme se po něm. Já ho chci najít. Dobře. Stíne, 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 kde jsi? Stíne. Bingu. Nemůžu ho najít, Flope. Tady. Je za tebou. Je, můj stín je tady. Přesně tak. Světlo tě teď vidí a tak ty vidíš svůj stín. Je. Juhu. Dum, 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 dum. Já jsem stínová příšera. Výborně, ty můj králičku. Ahoj, Flop a já jsme si hráli na stínovou babu. Byla to zábava. Ale když jsem měl být příšerou já, objevil se velký mrak a začalo pršet. Musel jsem nechat stín v dešti a to se mi nelíbilo, ale Flop měl baterku a když mě její světlo vidělo, našel jsem znovu svůj stín. Váš stín je vždycky s vámi. Ať už jste kdekoliv, ale když vás nevidí světlo, nemůže se ukázat ani váš stín. Stíny, to je Bingův svět. A teď jsem příšera já. Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Hran na sochy. Nedaleko, za rohem jen kousíček, hraje si na sochy králíček. Kdo je připravený pustit se do hry? No? Můžu vybrat hru, prosím. Příště, Sulo. Dneska je řada na Bingovi. Bingu, na schovku. Co ty? Na to. Fru, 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 fru. No, co třeba na sochy? Dobře. Ano, v té hře jsem vážně dobrá. Jo! Ano. Tak, hrajeme na sochy. Pamatujete si, jak se to hraje? Tancuje se na hudbu. Pak hudba přestane hrát a vy se nesmíte pohnout. Musíte být úplně jako kamenné sochy. A co, když se pohneš? Tak si skončila. Ale pak budeš hlídat, kdo se pohne. Dokud nezůstane jen poslední socha. A ten, kdo zůstane poslední, je vítěz. Ano, já.
Já se ani nepohnu a tak budu vítěz. Můžeš to být i ty, Bingu. Tak se do toho pustíme a uvidíme. Připravený spustit hudbu? Flupe! To je pomalé, Flupe. Že vím? Já! Proč už to nehraje? Pando, hudba přestala hrát. Musíš přestat tancovat, nebo vypadneš. Aha. Můžeme začít znova? Dobrý nápad. Nezapomeňte, soustřeďte se a až přestane hudba hrát, nesmíte se ani pohnout. Pando, hudba už hraje. Tancuj. Fru, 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 fru. Dávám pozor, dívám se. Kdo se pohne? Skončila jsi, Sulo. Teď budeš hlídat, kdo se pohne ty. Charlie mě rozesmál. On taky vypadl. Charlie nikdy není v klidu. To máš pravdu, Bingu. Tohle písničku miluji. Fro, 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 fro. Já tu hlídám. Ty jsi se pohnula. Koko, jsi venku. Oh, nedokázala jsem se přestat točit. Tak, Koko, teď i ty budeš dávat pozor. Už zůstali jen Bing a Pando. Fru, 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 fru. Kdo pak se asi pohne? Myslím, že se nepohne ani jeden. Oni tu hru vážně umí. Flope, pusť hudbu, prosím. Bing se hýbe. Bingu, vždyť se celý třeseš. Pando, ty jsi naše poslední socha. Oh. Jú! Všem vám to šlo moc dobře. Jo! Jo! Ach jo. Já jsem chtěl být ten poslední. Já jsem tu hru vybral. Ano, a všem se líbila. A soustředil jsem se na ní. Přesně tak. A soustředil se hezky dlouho. Jo, ale víš, chtěl jsem být jako socha, abych to celé vyhrál. Víš, možná vyhraješ příště. Co kdybychom to zkusili znovu? Dobře. Ahoj, Charlie. Charlie chce hrát taky. Přesně tak. Bingu, pojď tancovat. Juhu, teď budu jako socha a vyhraju. Nebo to třeba budu já. Já se nepohnu. To se uvidí. Hudba připravená, Flope? Ano. Můžu to dělat já? Jistě. Ahoj! Hráli jsme si na sochy. Když přestala hrát hudba, nikdo se nesměl pohnout. Stát jako socha, to mi jde opravdu dobře. Ale pak jsem se pohnul a tak jsem nevyhrál. I když to byla moje hra. Pak už jsem si nechtěl hrát, ale všichni ostatní si hráli dál.
dokonce i Charlie. To bylo zábavnější, než být sám. A tak jsem se k ním zase přidal. Anara, anara, lala, nemusíte vždycky vyhrát, jen proto, že jste tu hru vybrali vy. Hra na sochy, to je Bingův svět. Ještě jednou! Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Vůvů. Nedaleko, za rohem jen kousíček, nepořádek dělají Flop a Králíček. Dát si hrnek dobré kávy. Jejda. To nevadí, Bingu, to je jen malá loužička. Tahle žíznivá žabka to vypije. Žíznivá žabka! Podívej, jakou žízeň ta žabka má. Přesně tak. Tak a teď ten hrnek kávy. Jejda. Oh. Flope, ono se to vylilo. O nic nejde, je to jen další loužička. Žíznivé žabce se to vážně líbí. Tahle žabka má pořád žízeň. Flejky spadly. To vidím. Možná by bylo lepší, kdyby to tvé autíčko už zůstalo na podlaze. Ano. A aspoň nepřevrhneme cornflakey. Ty myslíš, že žíznivá žabka vypije cornflakey? Hloupý, Flope. Žíznivá žabka je sní. Vidíš? Neřekl bych, že žabka dokáže cornflakey sníst. Kdo by to jen mohl dokázat? Já je sním. Ale z podlahy se přece nejí. Ale myslím, že existuje někdo, kdo jí z podlahy. O, já vím! Vůvů! Ano. Pojďme ho vyndat. Vůvů, vzbuď se. Vůvů, máme pro tebe velkou dobrotu. Mňami, pochoutečku, všude na podlaze. Ahoj, Vůvů. Ahoj. Dáš si nějaké cereálie? Ano, prosím. Říká ano. Výborně. Můžu to udělat já, Flope? Dobře, Bingu. Můžeme ho zapnout? Jo. Dobrá. Zmáčkni to teď. Slyšíš, jak mu mizí v bříšku? Musí mít hlad. Mňam, mňam, mňam. Tamhle si něco vynechal, Bingu. A tady. A ještě tady něco je. Je, tamhle jich ještě pár je. Hotovo? Ještě pár. Dobře. Co? Ne. Flope, zastav to! To, počkej minutku, vydrž. Co se děje, Bingu? Vůvů mi snědl autíčko. Vůvů ti snědl autíčko? Vůvů, kde je moje auto? Já ho chci zpátky. Podíváme se, jestli ho dokážem dostat zpátky. Jak? Můžu ho otevřít a podívat se, jestli není to tvoje auto v jeho břiše. Bude to bolet? Kde pak? Vůbec ho to bolet nebude, má tu poklop. Co je to poklop? To jsou tahle malá dvířka, která otevírají jeho břicho. Nic se neboj, postav se trochu stranou. Bude se to trochu prášit. Jdeme na to. Kde jen je? Aha, tak tady jsi. Podívej.
To není moje autíčko. Tady ho máš. Moje auto. Proč mi Vůvu snědl autíčko, Flope? Musel ho sníst nešťastnou náhodou. Vůvu, nejes autíčka. Bolelo by tě bříško. Možná si Vůvu potřebuje zdřímnout. Vždyť snědl takovou spoustu cornflakeů a autíčko. Tak dobře. Ahoj, Vůvu. Ahoj. Chce se mi spinkat. Ne, jes autíčka. Dobře. Přesně tak. A teď konečně. Vůvu, to všechno sní. Ano, i já jsem něco vysypal. Vůvu, to všechno sní. Samozřejmě. A nebuď zlobivý a nesněs mi autíčko. Dobře. Tak. Chci zmáčknout ten knoflík, Bingu? Ano. Dobře. Zmáčkni to teď. Mňam. Mňam. Děkuju ti, Bingu. Tak. A teď ten můj hrnek kávy. Poděkuj Flopovi za tu dobrou kávu. Děkuji, Flope. Ahoj, vysypal jsem cornflakey na podlahu. Jejda. Pomáhal jsem Flopovi to uklidit a Vůvu je všechny snědl. Mňam, mňam, mňam. Ale Vůvu spolkl moje autíčko a já ho chtěl zpátky. Flop autíčko vyndal z jeho břicha. Já jsem to dělat nemohl, protože je tam elektřina. Můžete něco rozlít nebo vysypat, ale musíte si dát pozor při uklízení. Udělat nepořádek, to je Bingův svět. Ale všechno jsme to uklidili. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano, určitě já. Bing. Už jedu. Nedaleko, za rohem jen kousíček, dnes pozná něco nového králíček. Podívej! To je nové. Má to skluzavku. A tunel. A velký most. Juhu! Hurá! Hurá! Tak pojď, Bingu. Počkej na mě. Flope, podržíš mi prosím Hopityho? Ještě. Tak pojď, Bingu. Pokračuje to tudy. Dej se! Viděl jsi mě, Flope? Ano, viděl. A Hopity tě viděl také. Jdeme, Bingu! Jej. Bingu! Celé se to hýbe. Viděl jsi mě, Flope? Ano, oba jsme tě viděli. Pando. No tak pojď, Bingu. Jejda, celé se to houpe. Viděl jsi mě, Flope? Ano, tam nahoře všechno v pořádku, Bingu. Ano, jsem v pořádku. Jú, podívej se na tu skluzavku, Bingu.
Dívej se na mne. Připravit? Pozor. Jedu! Teď jedu já. Jejda. Flope. Co pak je, Bingu? Je to hrozně vysoko. Sjedeš dolů, Bingu? Ne. Je to moc vysoké. Nelíbí se mi to. Dobrá. Mám jít nahoru? Ano. Můžeš přinést Hopityho? Ano, už jsme na cestě. Ta skluzavka je senzační. Zkus to taky, Bingu. Ne, připravit? Pozor, jedu! Juhu! Flope! Tak jsme tady, Bingu. Hrozně se to houpe, Flope. To tedy ano. Podívej se na mě, už jdu! Hopity! Takže jsi zvládnul schody? A pak překlápěcí tunel? Jo. A potom i ten provazový žebřík a houpající se most. Ano. No, a co je dál? Skluzavka. Ale je moc vysoká. Jú, je vysoká. Ahoj, Bingu, tohle je senzace. Bingu? A co se takhle ještě jednou podívat na panda? Budeme tak vědět, co máme dělat, až na nás přijde řada. Pando? Ano? Mohl bys nám ukázat, jak to děláš? Jen se nebojte, Flope. Udělejte to prostě takhle. Připravit? Pozor? Jedu! No tedy, zdá se, že je to velká zábava. Cítil by se slíp, kdybych jel první? Ale to bys tu pak nebyl. Aha, a co kdyby jel první Hopity? No, tak dobře. Tak pojeď, Bingu! Hopity jede první, Pando! Já ho chytím! Hopity je připravený? Ano, dívej se! Připravit? Pozor! Jedu! Jú, Hopity! Líbilo se mu to. Přesně tak. Jsi na řadě, Bingu! Jdi na to, Bingu! Dívej se na mě, Flope! Připravit? Pozor! Jedu! Jej! Hurá! Jej! Hurá! Pojeď, Flope! Jsi na řadě! Dobrá. Připravit? Pozor! Jedu! Viděl jsi mě, Flope? Viděl? Ano, viděl jsem tě. Dokázal jsi to, Bingu. Juhu! Ještě jedno! Tak pojď, Bingu! Ahoj! Já a Pando jsme našli v parku novou prolézačku. Muselo se tam šplhat a lézt a přejít houpající se most. Byla to zábava a byla tam hodně vysokánská skluzavka. Ta byla opravdu děsivá. Pando nám ukázal, jak na to, a Hopity ji sjel jako první. Když se bojíte něco udělat, můžete se dívat, jak to dělá někdo jiný. A když se mu to bude líbit, bude se to asi líbit i vám. Skluzavka, to je Bingův svět. Jedeme ještě jednou! Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Rosteme.
nedaleko, za rohem jen kousíček, dnes povyroste králíček. To je legrace. Charlie, ještě nejsi dost velký, abys na to dosáhl. Tady máš hračku. Tak jdeme, Bingo. Uvízlo to tam. Já ti to podám, Bingu. Já si to podám. Ale jsi ještě moc malý, Bingu. Můžeš si to podat, až povyrosteš a budeš velký jako já. Já jsem vysoký. Podívej. Podívej. Tady vidíš, jak rostu. Takhle jsem byl velký. Takhle jsem byl velký. Takhle jsem byl velký. A takhle velký jsem teď. Je, chlope, já už jsem větší. Můžeme nakreslit novou čárku? Jistě. Musíme mít knížku a tužku. Knížku? Pomůže ti nakreslit rovnou čáru. Chceš se na to podívat? Ano, Flope. Nejdřív se Bing musí postavit rovně. Stojíš správně, Bingu? Ano. A pak musí Bing narovnat hlavu. Hlava rovně? Ano. A uši. A nakonec se Bing musí postavit tak, aby zadečkem se dotýkal stěny. Hotovo, Bingu? Ano. Dobře. A teď mu na hlavu dám knížku a nakreslím čáru. Mohla bys mi půjčit pastelku, prosím? Děkuju ti, Koko. Tak, připravený? Ano. Charlie! Nehýbat se. Tak a je to. Už jsem velký, Flope. Jen se podívej tady na ty čáry. Vyrostl jsem. Jsem vysoký. Jsi vyšší, Bingu. Ale já jsem pořád vyšší. Já chci taky čárku. Proč ne? Pojďme se podívat, jak jsi vysoká, Koko. Dobrá. Stojíš rovně? Rovně. A uši jsou dole. Přesně tak. Hlavu vzhůru? Ano. A zadek mám na zdi. Přece vím, jak se to dělá, Flope. Aha, pastelka? Vím, jak se to dělá, Flope. Určitě. Nehýbat se. Tak, Koko, tady vidíš, jak jsi vysoká. Je! Vidíš, jsem vyšší než ty. Já jsem tu nejvyšší ze všech. No, jsem vyšší než Charlie. A také vyšší než já. Vyšší než ty. A ty. Podám to. Teď jsem vyšší a tak dosáhnu na... Pořád jsi příliš malý. Nejsem. Tady máš. Vyrostl jsem. Podívej. Udělám to znova, abychom se ujistili. Stůj rovně. Ano. Hlava. Ano. Zadek. Ano. Nehýbat se. Tak a je to. Takhle vysoký jsi. Ale já jsem takhle vysoký. Ne, už ne, Vždyť jsem to kreslila sama. Bingu, víš ty co? Ty se zmenšil. Ne. A jestli se zmenšuješ, nedosáhneš na své letadélko nebo na vypínač. Ne. Vlastně na nic. A jestli se budeš dál zmenšovat, budeš brzy tak malý jako Charlie. Ne. Nejsem mimino. Jsem velký. Co pak je, Bingu? Já jsem se zmenšil. Ty se zmenšil? Ano, udělala jsem mu novou značku. Opravdu je menší. Budu tak malý jako Charlie. Charlie? Možná ještě menší. A co kdybychom to znova zkontrolovali? Pastelku, prosím. Stojíš rovně? Ano. Hlava vzhůru a uši. Úplně jsem zapomněla na ty uši. Ano. Zadek ke zdi? To jsem říkala. Ano.
podívat se. Tak. Já jsem zase vyrostl zpátky. Jsem velký. Bingu, ty ses především nikdy nezmenšil. Růst můžeš jen do výšky a ne do země. Ah, Charlie. Já ti to podám. Tady máš, Charlie. Výborně, ty můj králíčku. Až bude Charlie tak velký jako já, tak si to podá sám. Přesně tak. Tady, Bingo. Díky. Ahoj. Flop nakreslil na zeď čárku, která ukazuje, jak jsem vysoký. Jo, vyrostl jsem. Ale pak to Koko udělala ještě jednou. A řekla, že jsem se zmenšil. Bál jsem se, že budu menší a menší. Až budu tak malý, jako je kamarád Charlie. Ale všechno bylo v pořádku, protože Flop mě změřil ještě jednou. Koko zapomněla na uši a tak ta značka byla níž. Hloupák, Koko. Nemůžete se zmenšovat. Můžete jen růst výš a výš. Růst. To je Bingův svět. A já jsem vysoký. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingo. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Oh, jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Hepčí. Nedaleko, za rohem jen kousíček, má vzrušující plány králíček. Bum. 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 Flope, už prosím konečně půjdeme k Sule. Ano, pojďme. Já a Sula si budeme hrát. A Ama slíbila, že mi udělá výbornou housku smrky. Není divu, že se těšíš. Ano. Na zdraví. Jsi v pořádku, Bingu? No tak, Flope, pojďme. Mám moc rád Aminy housky. A ta smrkví je má nejoblíbenější. Na zdraví. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Pojďme k té Sule. Dobře. Moc se těším. Uf. Venku je strašná zima. Budeš potřebovat bundu? Dobře. A pak už můžeme jít k Sule? Chci si hrát a dát si housku smrkví. Jistě. Na zdraví. Potřebuješ kapesník? Ne. Možná opravdu potřebuješ kapesník? Tady. Tak a je to. Tady. Pojďme. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Na. Ale Bingu, ty úplně hoříš. Nejsem si jistý, že jsi v pořádku. Nic mi není. Ale jsi celý usmrkaný. Nejsem usmrkaný. Pojďme k Sule, Flope. Nejdřív ale musíme chytit všechny ty usmrkané bacily. Na zdraví. Na zdraví. Na zdraví. Tak, a teď už můžeme jít k Sule? Mohl bys předat své bacily Sule a ta by mohla chytit nachlazení. Půjdeme někdy jindy. Ale já vážně chci jít k Sule. A dát si Aminu housku smrkví. Je mi líto, Bingu. Je potřeba, aby sis odpočinul a zůstal doma. Ale ne. Na zdraví. No tak. Hezky se zachumlej do deky. Děkuji. Není zač. Hopity. Jen zavolám Amně a Sule a řeknu jim, že nepřijdeme. Já jsem moc chtěl tu housku s mrkvičkou. Haló? Ahoj, Amo, tady je Flop. Ahoj. Obávám se, že dnes nemůžeme přijít, Bink je nachlazený. Ne, to nejde.
nejsem. Na zdraví. Chudák Bing. Aha, no. Brzy se uvidíme. Dobře, tak zatím, Flope. Na shledanou, pap. Ama a Sula ti vzkazují, že tě brzy rádi uvidí. Ale já jsem dneska opravdu chtěl jít k Sule a Amě. Na zdraví. Tak, tohle je lepší. Chytili jsme ty bacily. Zkus nějaké chytit sám. Na zdraví, to se ti povedlo. Nechceš si zatím prohlížet svou knížku? Já ti půjdu uvařit čaj s medem a citronem. Uleví se ti po něm. Na zdraví. Tady, čaj s medem a citronem. Co to je? Pořád ten zvuk slyším, Flope. Bingu, to jsem já. Sula! Flope, to je Sula! Ano. Ahoj, Bingu. Ahoj, Sulo. Ahoj, Sulo. A ano. Ahojky. Je tu chudáček králíček z bacily? Ano. Já jsem samý bacil. Mimořádná dodávka pomůže ty bacily odehnat. To je pro tebe, Bingu. Na zdraví. Na zdraví. Je, co to je? To, aby se ti ulevilo, Bingu. Je, moje houska smrkví. Děkuji ti, Amo. A děkuji i tobě, Sulo. Budeš si tu teď se mnou hrát? Ne, děkuji, Bingu. Ale nechceme tvé usmrkané bacily. Usmrkané bacily. Usmrkané bacily. Na zdraví. Přijď si k nám hrát někdy jindy. Usmrkané bacily budeme hnát a Bing si zase bude moct hrát. Na zdraví. Dobře, Sulo. Pojďme domů dřív, než ty bacily chytíme i my. Ahoj, Bingu. Ahoj, Bingu. Ahoj. Uvidíme se, až mi... bude líp. Ahoj, Sulo. Naschledanou, Amo. Ahoj. Mňam, moje houska smrkví. Sula mi dala housku, ale já jsem jí nepředal své bacily. Tak, tak, ty můj králíčku. Ahoj. Chtěl jsem si jít hrát k Sule, ale teklo mi z nosu. A bylo to zelené a husté. Flop říkal, že nemůžu ven, protože bych ty bacily mohl předat Sule. Byl jsem smutný a Flop mě zachumlal do deky. A pak mi Sula a Ama přinesli housku smrkví. Byla moc dobrá. Se Sulou si budu hrát, až mi bude líp. Kýchání, to je Bingův svět. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sula. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Schovávaná. Nedaleko, za rohem jen kousíček, na schovku bude hrát si králíček. Tak, jste připraveni si hrát? Je, Amo, můžeme si teď zahrát na schovávanou. Ano, můžu pikat jako první. Schovávaná! Dobrá, dobrá, ticho prosím. Ano, Sulo? Musím jít čůrat. Ale jistě, pojďme. Ale ne. Ne, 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 ne. Než začneme, dojdeme si na záchod. Ale já nepotřebuji na záchod, Amo. Víš to jistě? Ano. Vážně jistě? Dobře, v pořádku, Bingu. Tak pojď, Pando, vláček jede na záchod. Zastavte ten vlak, já musím na záchod se hrát. Čůrat!
Určitě nepotřebuješ ji taky, Bingu? Mm-mm. Tak dobře. Zkoušel jsem to, ale nešlo mi to. Ale je dobře, že jsi to zkusil. Hotová! Tak kdo je připravený hrát na schovávanou? Já! Ano, já! Můžu pikat jako první, prosím! Já chci taky pikat! Koko si řekla první. Bude pikat a počítat do 10. A pak vás půjdu všechny najít. A pamatujte, ten, koho najdou až jako posledního, bude pikat příště. No dobře. 1, 2, 3, 4. Pando, 5, já to byl dřív. 6. Já taky. 7, 8, 9. 10. Jejda, teď vážně musí mít čůra. Pando. Přerušíme hru. Někdo musí na záchod. Tutut. Vážně nepotřebuješ ji taky, Bingu? Ne, hrajeme na schovávanou a já chci příště pikat. Amo, podívej. Našla jsem slipy. Někdo tu ztratil slipy. Kam dáváme ztracené věci, aby je tam někdo zase mohl najít? Do koše se ztracenými věcmi! Nebojte se, ztracené slipy. Někdo si vás zase najde. Už jsem hotový, Amo. Můžeme zase hrát? Dobře. Připravit? Pozor! Teď! 1, 2... Bingu, co kdyby se schoval tady v koši se ztracenými 4, věcmi? 5, 6. Zmiz, byl jsem tu první, Pando. Já jsem tu byl prvnější. No, myslel jsem, že se schováváte a ne, že si lezete po zádech. Pando, pojď se schovat sem ke mně. Dobře. Jej. Bingu, že potřebuješ na záchod. Dobrá, pojďme. Ne. Nemůžu. Koko mě uvidí a já prohraji. Bingu, jestli potřebuješ jít, přerušíme hru. Opravdu to vydržíš? Ano, já chci pikat. 8. Tak dobře. 9, 10. Už jdu, já už jdu. Sula, mám tě. Tak, a teď si jdu pro tebe. Koko si jde pro tebe, Bingu. Aha. Slyšela jsi to? Bylo to od pohovky? Nebo od koše? Od koše. Pando, mám tě. Ne. Říkal jsem košík. Už chybí jen jeden. Tak, kde pak je králíček? Aha, už na tebe jdu, Bingu. Mám tě. Ha, budu pikat. Výborně, Bingu, vydržel jsi to. A teď di. Ano, ty teď budeš pikat. Hrajeme znova. Bing musí nejdřív na záchod. Ajaj. Tak. Bing se počural na podlahu. Nevadí, Bingu, o nic nejde. Můžu se podívat? Promiň, Amo, snažil jsem se to vydržet. Snažil ses to vydržet, ale nepovedlo se ti to. To je v pořádku, Bingu. Zvedněte ruce, kdo z vás se někdy počúral. Já! Když jsem byla menší. Tak, a Bingu, co uděláš příště, až se ti zase bude uprostřed hry chtít na záchod? Řeknu si. Tak. Přestaneme hrát a pojedeme na záchod. Přesně tak. A teď, kde bychom ti našli suché oblečení? Já vím. Podívám se do koše se ztracenými věcmi. Bingu, podívej. Je, slipy. Díky, Sulo. Slipy. Výborně, suché slipy. Slipy. Do toho, Pando. Slipy. Já pikám. Přesně tak.
Nevyspal jsem se a tak jsem nešel na záchod s ostatními. Koko mě našla až jako posledního, takže jsem měl pikat. Ale pak jsem se počúral do kalhot. To nebylo moc hezké. Ale Ama to všechno zase uklidila a Sula mi našla suché slipy. Měli byste se vyčůrat dřív, než začnete hrát. Nebo přerušte hru a jděte. Dojít si včas na záchod, to je Bingův svět. Čur, čur! Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sula. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Pečení. Nedaleko, za rohem jen kousíček, pečou mňamku, Flop a Králíček. Tak, těsto je udělané. Teď ho potřebujeme vyválet válečkem na tenkou placku. Já to udělám! Dobře, Bingu. Flope, budou naši perníkoví zajíčci vypadat jako ty v knížce? No, pokaždé vypadají trochu jinak. Ale budou vypadat skoro jako v knížce. Můžeš to tady ještě trochu vyválet? Dobře. A teď z toho těsta vykrájíme tvary zajíčků. Pak je upečeme v troubě a nakonec ozdobíme. A pak je sníme! Mňam, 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 mňam. Tady máš. Děkuji, Flope. Tenhle je pro Koko. Tenhle je pro mě. A tenhle je pro Charlieho. A hádej, co je tohle, Flope. To není perníkový zajíček, že ne? Ne, to je přece perníkový Flop. Ten je pro tebe. Děkuji ti, Bingu. Uf. Dobrá, tak teď dáme perníkové zajíčky upéct do horké trouby. Trochu couvni, Bingu. Pečeme perníkové zajíčky. Mňam, mňam. Flope, můžu nastavit vidutku? Jistě. Jen to takhle otoč. Bude to počítat minuty a pak zazvoní. A řekne nám, až budou perníčky upečené a hotové. Už jsou upečené? Ještě ne. Musíš to otočit až semhle. A nezapomeň zazvonit a říct nám, že je upečeno. Slyšíš? Už jsou hotové? Ne, ještě ne. Minutka ještě nezvonila. A co kdyby nám to minutka zapomněla říct? Tak to by se perníčky pekly moc dlouho a spálily by se. Hop, ale ona nezapomene. To je Koko a Charlie. Dobrý den, Flope. Ahoj, Bingo. Ahoj, Koko. Udělali jsme perníčky. A ty jsou teď v troubě. Já miluji perníčky. Ale Flope, Charlie strašně smrdí. Asi udělal obrovské hovínko. No, Charlie, tak to tě asi budeme muset převalit. To asi ano, Flope. Podložka a plinky a všechno ostatní je tady dole. Za chvíli budeš zase čistý. Tahle podložka má na jedné straně mrkve a na druhé řetkvičky. Ano. Myslím, že tě dneska položíme na mrkvičky. Takže plinku dáme na stranu, čistící ubrousky na druhou a doprostřed přijde podložka. Charlie, za chvilku budeš zase čistionký a dostaneš novou plínku. Flope, mám čistící ubrousky. Děkuju, Bingu. No, Charlie, tak se o to postaráme. Fuj, je celý pokakaný. Samozřejmě, je to jenom miminko a miminka tohle dělají. Já jsem to taky dělala, Bingu. A ty taky. Ne, já ne. Tak a je to, Charlie, už si hezky čistionký. Flope, nepálí se tu něco? Pro pána. Jejda, naši perníčkoví zajíčci. Pozor. Co se stalo?
Ty perníčky se pekly moc dlouho. Neslyšeli jsme naši minutku zvonit. No tak, ty jsi nám neřekla, že je to hotové. To je ošklivé. Možná nám řekla, že jsou hotové. Možná jsme ji jenom neslyšeli. Jsou perníčky v pořádku? No, víš, nejsem si jistý, že jsou v pořádku. Nevypadají jako ty perníčky na obrázku, Flope. Fuj, jsou úplně spálené. Ty jíst nemůžeme. Flope, můžeme je jíst? Vlastně ne. Vůbec by vám nechutnali, Bingu. Ach jo. A to jsme je chtěli ozdobit jako na tom obrázku. Už vychladli? Ano. No já si ten svůj stejně ozdobím. Je. Jo. Tak, myslím, že můj perníkový zajíček je rád, že ho nesním. Ahoj, já jsem tvá perníková kamarádka. Ráda tě poznávám. Vypadá spokojená, i když je trochu spálená. To bych rád věděl, jak se cítí ostatní zajíčci. Flope, podívej. Můj perníček je rád, že ho nesním. Že ho nesním. Ano, vypadá moc spokojený. A co ten tvůj, Flope? Ano, je šťastný. O, ano. Udělejme Charliemu na perníček jeho obličej. To je snadné. Tak tohle je Charlie. Perníčci, nebojte se. My vás nesníme. Můžete si s námi hrát? Ahoj, perníčku Charlie. Chceš si hrát? Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Flope. Ahoj, já jsem Charlie. Jejda, vyměňte mi někdo plinku. Flope, podívej, Charlie mu se to líbí. Výborně, ty můj králíčku. Já a Flop jsme pekli perníčky. Jeden byl Bing, jeden byl Koko a jeden byl jako Charlie. A jeden byl Flop. Ale neslyšeli jsme zvonit minutku. A tak se v té horké troubě perníčky spálily a byly celé černé. My jsme si je chtěli ozdobit jako na tom obrázku. I když spálíte své perníkové zajíčky, tak je sice nemůžete sníst, ale můžete si s nimi skvěle hrát. He! Pečení perníčků, to je Bingův svět. Umí i tancovat. Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Vláček. Nedaleko za rohem jen kousíček, s vláčkem si hraje králíček. Je, Pando, podívej, kdo si přišel hrát. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Bingu. Pando, podívej. Páni, to je ale vláček. A dělá tohle. Můžu to zkusit, Bingu? Dobře, tohle musíš udělat, aby zatroubil. To je ale krásný vláček, Bingu. A co ještě umí? Umí úplně všechno. Všechno? Ano. Všechno, co má umět dobrý vláček. Pojď, Bingu, podíváme se, co dokáže na prolézačce. Jo! Je! Můj vláček. Je v pořádku, Bingu, nerozbil se. To je dobře. Pojď, Bingu. Do překlápěcího tunelu. Drž ho pevně, Bingu. Buď opatrný, ať si ten vlak nerozbiješ. Ty chceš vzít ten vláček sebou na prolézačku? Ano. Nerozbije se. Postarám se o něj. Tak dobře. Do toho, Bingu. Pošli ho tím tunelem. Radši s ním tak nehýbej, Pando. Bingu, dokáže tvůj vláček projet tunelem? Ano, můj vláček umí.
jezdit tunelem. Tak ho pošli, ať vidíme, jak mu to jde. Ano, mám ho, Bingu. Flope, on to dokázal. Přesně tak. Pláček jde zpátky. Jej. Pando, pojďme nahoru na houpací most. Houpací most. Už jdu. Dobře, tak jeď, Vláčku, rovnou přes most. Připravený? Oh, hodně se to houpe, Bingu. Dej si pozor, ať ti Vláček nespadne. Co si o tom myslíš, Bingu? Můj Vláček dokáže jet přes most. Dobrá, tak to zkus. No tak, Bingu, pošli ho přes most. Pani, ten se ale houpe. Dokázal to. Dokázal to. Dobrá práce, Vláčku. Pojď, Bingu, ať teď jede z kluzavku. Mohl by se rozbít. Vlaky jezdí z kopce. No, ano. Tady. Co kdybych ti ho tady chytil? Jo. Můj Vláček umí jezdit z kopce. Tak to zkus, uvidíme, jak se sklouzne. Tak, dobře. Flope, jsi připravený? Ano. Dobře. Jeď, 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 jeď. Ano. Vláček přijel, Bingu. Dokázal to. Ano. Děkuji, Flope. A jdeme znova? Ano. Na. Dobře. Pando, podívej, můj Vláček dokáže tohle. Bingu. Bingu, to ne. Je. Můj Vláček. Pro pána. Ajej. Flope, on je celý rozbitý. To je, Bingu. No, je to škoda. Byl to dobrý Vláček. Ano. Řekla bych, že vlaky asi nemají létat. Můžeme to spravit, Flope? Můžem to zkusit. Já to spravím. Ukaž. Ne, nedokážu to. Je to rozbité. No, a teď se to zaseklo. A nemůžu tam dát komín. Ale mohl být sem. Tady. Co s těmi koly, Bingu? Kola už nejsou potřeba. Aha, co to je? Už to není Vláček. Ne. Co pak by to mohlo být? Je to raketa! Opravdu? Ano, raketa. Teď je to raketa. Výborně, ty můj králíčku. 5, 4, 3, 2, 1, odpal! Ahoj. Já a Pando jsme si hráli s Vláčkem. Troubil tu-tu a projel tunelem. A přes houpací most. A pak zase tunelem. A sjel i skluzovku. Pak jsme zkusili, jestli sjede i po střeše, ale naboural a rozbil se na kousíčky a já byl smutný. Nedokázali jsme ho spravit a tak jsme z něj udělali raketu. Když se vám nějaká hračka rozbije na spoustu malých kousků, můžete z ní složit něco jiného. Hrát si s Vláčky, to je Bingův svět. A teď je to raketa! Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Bingu. Někdo
někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Oh. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Loučení. Nedaleko za rohem jen kousíček, se Sulou bude si hrát králíček. A to bude Ama. Přišla si pro tebe, Sulo. Nechci, abys šla domů. Já nechci jít domů, Bingu. Schováme se. Ano. Ahoj, Amo. Ahojky. Je Sula připravená jít domů? Víš. Co jsi udělal s těmi opičáky? No, byli tady. Sulina třpitivá bota. Oni tu někde musí být. A mám tě. Dívá se do skřínky. To je ale škoda, že tu nejsou. Uvařila jsem Suliny oblíbené mega dlouhé špagety se sýrem. Ale teď ji asi budu muset sníst sama. Já miluju mega dlouhé špagety se sýrem. Je, Sula. Sulo, pojď ke mně. Bingu, ty drzí králíčku. Dobrá, zvedněte ruku, jestli se dneska dobře bavili. A teď je nechte nahoře a zamávejte si na rozloučenou. Ahoj. Ahoj. Já se nechci loučit. Já se taky nechci loučit. Dobrá, a co ještě chvilku? Ano! Než to tady uklidíme. No, dobře. Budu počítat pospátku a přitom budeme uklízet. A až se dostanu k nule, bude čas, aby šla Sula domů. Připraveni? 10 a pikadily. 9 a pikadily. Tady. Dobře. 8 a pikadily. 7 a pikadily. Tak a je to. Je, moje bota. Kde je ta druhá? 6 a pikadily. Mami! 5 a pikadily. Nemůžu jít domů bez svých třpetivých bot. To je 4 a pikadily. Tak je schováme. Ano. A pak už se nikdy nebudeme muset loučit. Ano, nikdy žádné ahoj. Jú. 3 a pikadily, pořád počítám. 2 a pikadily. 1 a pikadily. 0. Kam jste schovali Suliny boty? Nejsou ve skřínce? Ne. Kdybych byla Sulina bota, byla bych v koši na špinavé prádlo. Sulo. Aha. A teď, kde je ta druhá? Bingu. Neschoval jsi Sulinu třpitivou botu do záchodu, že ne? No tak, zvedni se. Pro pána. Bingu! Králíčku Bingu, znáš pravidla. Pokud to není čurání, papír nebo hovínko, nesmí to pod záchodové prkínko. Fuj. Tak. A teď tu ubohou botu opláchneme. Ale já jsem nechtěl, aby šla Sula domů. Tak jsem tam schoval její botu. Teď je celá mokrá, Bingu. No tak, Sulo. Najdeme ti něco, v čem půjdeš domů. Kvůli Bingovi mám mokrou botu. Sulo, to přeci uschne. Bingu, jak to, že má Sula mokrou botu? Schoval jsem ji do záchodu. Nechtěl jsem jí namočit. Ty jsi ji schoval do záchodu? Nechtěl jsem se Sulou rozloučit. No, a teď je to hezky smutné loučení. Smutné loučení.
Bingu, myslíš, že bys to dokázal změnit na radostné loučení? Sulo, promiň, že jsem ti namočil botu. Můžeš si vzít mou žlutou holinku. Žluté holinky se nenamočí. Aha. Je, to je od tebe moc hezké, Bingu. Sulo, nechceš si ji zkusit? No dobře. Takhle půjdu domů. To je legrační. A svoji botu můžeš nosit hned, jak uschne. A až k nám zase přijdeš, vezmeš si zpátky svou holinku. Můžu si přijít hrát už zítra? Samozřejmě, že můžeš zítra přijít. Hurá! Dobrá. Ahoj, Bingu. Naschledanou, Flope. Naschledanou, Amo. Ahoj, Sulo. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Ahoj. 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 Sula si k nám přišla hrát a my se nechtěli rozloučit, tak jsme schovali její třpitivé boty. Já jsem jednu schoval do záchodu. Byla pak celá mokrá. Sula pak říkala, že to není hezké rozloučení, ale smutné. Tak jsem dal Sule svoji krásnou žlutou holínku. A pak jsme se loučili. Ahoj! Ahoj! Pokud to není čurání, papír nebo hovínko, nesmí to pod záchodové prkínko. Loučení, to je Bingův svět. Ahoj! Ahoj! Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Ztracený. Nedaleko za rohem jen kousíček, do parku se chystá králíček. Hopity, hop! O, tady, nenech ho utéct. Děkuji, Flope. O, Flope, Hopity se chce jít podívat na kachnu. Dobrá, tak pojďme. Hop! Je, podívej, to jsou kachny. Hopity, kač, kač. Flope, ta kachna řekla Hopitymu kač. Víš, Bingu, možná nám tak říkají ahoj. Kač, kač. Hopity jim říká taky ahoj. Ahoj, kachničky. Kam půjdeme teď? Hopity chce jít. Na kolotoč. Dobrý nápad, pojďme. Hou! A nešlápni do toho psího hovínka, Bingu. Fuj. Nešlápni do toho psího hovínka, Flope. No, tak, tak. Je, kolotoč. Roztočíš nás, Flope? Jistě, držíte se pevně? Ano. Rychleji, Flope. Uhu, fuj. Je, Hopity už chce dolů. Dobře. Tak a je to. Hopity mu se točí hlava. Chápu. Tak pojď, Hopity. Je, já odtud vidím Amin dům. Ama je na zahradě, Flope. Amo! Flope, můžeš chytit Hopityho? Ještě. Dobře, jeď! Mám ho. Jsi na řadě, Bingu. Dobře, tady ho máš. Je, Hopity. Ama nám nezamávala, Flope. Víš, možná tě neslyšela, Bingu. Hopity říká... Chce jít pozdravit Amu. No tak, pojďme. Hopity! Nezapomeň na... psího hovínka. Flope, šlápl jsem do psího hovínka.
Pro pána. Odskákej tamhle, podíváme se na to. Hop, hop, hop. Ještě, že do toho nešlápl i hopity. Přesně tak. Hovinko, je to ošklivé. Neboj, Bingu, nic se neděje. Pojďme za Amou, tam to vyčistíme. Tak dobře. Ahoj, Amo. Amo, šlápl jsem do hovínka. Tak se na to podíváme. A hovínko, je tady rozhodně cítit. Co jít tamhle? Tam to umyjeme a zase budeš čistý. Bingu, kvůli čemu jsi tak pospíchal, že jsi to hovínko neviděl? Hopity a já jsme tě viděli ze skluzavky a chtěli jsme tě jít pozdravit. Tak takhle to bylo. Tak to bychom se měli pozdravit. Ahoj, králičku Bingu. Ahoj, Amo. A ještě musíš pozdravit Hopityho. Kde je Hopity? Pro pána, já ho nemám, Bingu. Já taky ne. Flope, kde je? Kde je Hopity? Nic se neděje, Bingu. Hopity na tebe jistě někde čeká. Jen ho musíme najít. Já chci Hopityho. To je v pořádku, Bingu. Jen se musíš soustředit a vzpomenout si, co jste dělali. Dobře. Výborně. A teď dokážeš si vzpomenout, kde jsi měl Hopityho naposledy? Nedokážu. Soustředil jsem se, Amo. Bingu, co si vzít tady tu šišku a předstírat, že je to Hopity? Proč? Víš, třeba si díky ní vzpomeneš, co přesně si dělal. No jistě. Dobrá. Hopity moc rád chodí do parku, že ano? Ano. Co jste dělali nejdřív? Šli jsme se podívat na kachny a Hopity řekl káč, káč. Výborná paměť, Bingu. A kam jste šli potom? Hopity se chtěl zatočit na kolotoči. A já vás roztočil. Točili jsme se pořád dokola a Hopity mu se točila hlava. To mě z tebe taky. A pak jsme na tebe mávali, Amo. A Hopity ti chtěl jít pozdravit. A pak jsem šlapnul do psího hovínka a to bylo fuj. A pak jsem odskákal k lavičce. Přesně tak. Flope, já jsem Hopityho položil na lavičku. Jistě. Tak to tam na tebe musí pořád ještě čekat. No tak si pospěš. Pojď, Flope. Už jdu, Bingu. Hodně štěstí. Hopity. Flope, on tu není. Kde by jen mohl být? Položil jsem ho sem. A co jsme dělali potom? Šli jsme za Amou. Kam se ta šiška kutálí? Spadla tady dolů. Aha. Je, Hopity je tady! Hopity! Tak a máme ho. Hopity, ztratil jsem tě a teď jsem tě zase našel. Hopity je moc rád, že jsme ho našli. To je dobře, Bingu. Pojďme to říct a mně. Tak jdeme. Ahoj! Hopity a já jsme si hráli v parku a Hopity se ztratil. Mám Hopityho moc rád a bál jsem se, že bude ztracený na pořád. Ale Ama pak řekla, ať se nebojím. Tak jsem se soustředil a vzpomněl jsem si, kde všude jsme byli. Tak jsem Hopityho zase našel. Ztracený Hopity, to je Bingův svět. A znovu už se nestrať. Říká, že už se nestratí. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Piknik. Nedaleko, za rohem jen kousíček, na piknik chystá se králíček. Tak a teď sendvič smrkví pro Binga. Flope, už bude oběd? Zrovna ti dělám sendvič smrkví. Je, mrkvový sendvič. Je tak krásný den, mohli bychom si vzít jídlo do parku a udělat si piknik, co říkáš? Ano, pojďme na piknik. Hop, dáme sendviče do krabiček. Ano.
ano. Můžu si vzít krabičku s Hopitým? Jistě. Dobře, tvůj mrkvový sendvič dám sem. Ano. A svůj rajčatový sendvič dám sem. Dobře. Tak a teď potřebuju něco, v čem to odneseme do parku. Já vím, kufřík. Přesně tak. He, pojďme pro něj. Ahoj, kufříku. A tady je deka na piknik. Můžu jí dát do kufříku? Dobře, tady je Bingu. Děkuji, Flope. Deko, teď půjdeš do kufříku. Dobrá, připravený? Jdeme! Ano. Juhu! Momentíček. Bingu, určitě jsme na něco zapomněli. Sendviče! No jistě, sendviče! Jdeme pro ně. Pořád tady jsou, Flope. Tak, tak. Šup s vámi do kufříku. Mňam, mňam, mňam. Dobře, takže teď tam máme deku. Ano. A chutné sendviče. Ano, tak jdeme. Momentíček. Bingu, jsem si jistý, že jsme zapomněli ještě na něco. Pití. Zapomněli jsme pití. Pití. Jak jsme jen mohli zapomenout na pití? Můžu si vzít mrkvový džus? Takže mrkvový džus pro tebe a mléko pro mě. Můžu to dát do kufříku? Jistě. Šup s pitím do kufříku. Mňam, mňam, mňam. Dobře, takže teď máme deku. Ano. Sendviče. Ano. A pití. Ano, tak jdeme. Momentíček, Flope. Co pak? Zapomněli jsme něco? Sušenky. Zapomněli jsme sušenky. Oh. Dobře, Bingu. Které chceš vzít? Z ovesných vloček nebo mrkvové? Ano. Šup se sušenkami do kufříku. Mňam, mňam, mňam. Tak, tak. Takže teď máme deku. Ano. Sendviče. Ano. Pití. Ano. Je. A ještě sušenky. A sušenky. Ano. Pojďme. Momentíček, Flope. Zapomněli jsme slipy. Přesně tak. Nikdy nevíš, kdy můžeš potřebovat čisté slipy. Šup se slipy do kufříku. Mňam, mňam, mňam. Dobře. Takže teď máme deku. Ano. Sendviče. Ano. Pití. Ano. Sušenky. Ano. Slipy. Ano. Tak to je všechno, co potřebujeme. Můžeme? Ano. Dobře. Jdeme na piknik! Ne! Ono prší! Ano, prší. Co teď budem dělat? Tak si vezmeme deštník. I kdybychom měli velký deštník, byl by to v tom mokru pěkný piknik? Můžeme se schovat pod strom! Bingu, na náš piknik je opravdu velice mokro. Ale Flope, máme všechno připravené. Já vím, Bingu. Můžeme jít na piknik někdy jindy, až nebude pršet. Ale já chci piknik teď. Já vím. Pojď, vybalíme všechny ty věci. Tak dobře. Tady je deka. Ano. Sendviče. Ano. Tady pití. Ano. Sušenky. Ano. A slipy. Ano. Věru, ano. Flope, podívej. To je piknik v naší kuchyni. opravdu. Tak pojď, Flope. Budeme mít piknik v naší kuchyni hned teď. Jistě,
Tady máš. Mňam, mňam, je to moc dobré. To jsem rád, Bingu. Ahoj. Flop mi udělal sendvič z mrkví. Vyndali jsme kufřík, protože jsme chtěli jít na piknik. Dali jsme do něj deku a sendviče a pití a sušenky a slipy. A chtěli jsme vyrazit na piknik. Ale to už nešlo, protože moc pršelo. A já byl smutný. Tak jsme zase všechno vyndali a měli jsme místo toho piknik vevnitř. Protože jediné, co na piknik potřebujete, je místo, kde si můžete sednout na deku a jíst. Udělat si piknik, to je Bingův svět. Dokonce i v naší kuchyni. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Ohňostroj. Nedaleko, za rohem jen kousíček, ohňostroj sleduje králíček. O, Flope, Flope, už vidím ohňostroj. A kde? Můžeš mi ho ukázat? Támhle. Není to moc velký ohňostroj. To proto, že je to jenom letadlo. To je ono, to je letadlo. Ne, ještě žádný ohňostroj není, Bingu. Já teď udělám pěkně hlasitou raketu. Páni, byla vážně hlasitá. Ničeho se neboj, Flope. Můžeme jít ven, Flope? Tam by mohl být příliš velký rámus, Bingu. To bude Sula a Ama. Ahoj, Bingu, to jsem já. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu, to jsem já. Ahoj, Sulo. Co? Ahoj, Bingu. Sula tě neslyší. Bingu, podívej, díky těm sluchátkům není nic slyšet. Nic, kromě Suly. Sulo, a proč chceš, aby nebylo vůbec nic slyšet? Cože? Proč chceš, aby nebylo nic slyšet? Cože? Řekni Bingovi, proč máš na uších sluchátka. Víš, Bingu, nemám ráda rámus, který ohňostroj dělá. Díky těm sluchátkům skoro nic neslyším. Vidíš? Potichu, nahlas. Potichu, nahlas. Potichu, nahlas. Je, to se mi líbí. Ty jsou ale moje, Bingu. Ohňostroj! Krása. Podívej, Bingu, to by mohla být pěkně hlasitá rachejtle. Kde? Kde? Tamhle, podívej. Tam nad stromy. Já nic nevidím. Já nic nevidím. Flope, pojďme prosím ven. Neotvírej ty dveře, Bingu. Pustil bys ten rámus dovnitř. Ale já chci vidět ty rachejtle. Ne, Bingu, jde z toho strach. A já se nebojím. Ale nemáš chrániče uší. Ne. Ano. Ne, ne, ne. Ta, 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 ta. To jsou ale hlasité rachejtle. Potřebují hned chrániče uší. Pojďme ven. Já raději zůstanu tady v tichu. Výborný nápad, Sulo. Zůstanu s tebou. Dobře, tak pojďme. Juhu! Bum, bum, bum! O páni, to bylo vážně nahlas. Jsi v pořádku, Bingu? No, ano. Oh.
výzva. Tahle se mi líbí. Oh. Ho, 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 ho. Juhu! To už to skončilo, Flope? To uvidíme, Bingu. Možná ještě nějaká rachytle bude. Oh, je, podívej! A Bingu! Bingu! Bingu, co se děje? Byla to velká rána a Bing teď potřebuje trochu klidu. Oh, moc hlasité. Ty náš chudáčku. Flope, ať už přestanou. Zastavit je nedokážu, Bingu. Ale třeba by šlo zařídit, aby byli tiší. To je v pořádku, Bingu. Tady je úplně ticho. Ten králík potřebuje nějaké chrániče. Jejda, tohle bude velká rachejtle. Vyzkoušíme tohle. Uši. Všechno krásně stichlo, Flope! Bingu, funguje to? Cože? Myslím, že ty kuchyňské chňapky na uši fungují. Ovšem. Páni! Bingu, podívej! Bingu! Co? To je v pořádku, Bingu. No tak, Bingu. Je! To byla senzační rachejtle. A nebyla moc hlasitá. To je dobře, králičku Bingu. Je! Oh, ahoj. Chtěl jsem vidět, jak letí rámusící hřmící rachejtle. Sula měla sluchátka, protože se rámusu bála. Já se nebál a tak jsem šel ven. Ale pak jedna obzvlášť hlasitá raketa udělala BOOM! Bylo to strašně moc hlasité a já se vylekal. Flop mi dal tyhle zvláštní rukavice na uši. Rány zastavit nedokážete, ale můžete je stišit. Ohňostroj, to je Bingův svět. Ale jen když není moc nahlas. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sula. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Pápa, nedaleko za rohem, jen kousíček, něco našel malý králíček. Je. Oh, na těch fixách něco je, Flope. Našel si balónek. Kde pak, Flope? Tohle není balónek. Balónky jsou velké. To ano, ale balónky jsou nejdřív malé. Potřebují trochu, než se zvětší. Flope, ono to nefunguje. Dobře. Je. No, ještě to potřebuje. Uzel. Tamhle letí. Kde jen může být, Flope? Hele, balónek! Zvětšíš mi ho, abych si s ním mohl hrát? Jistě. Ale počkáš, dokud na něm neuvážu uzel. Pak zůstane velký. Oh.
říkáme ahoj? A co nějaký obličej? Tup, tup. To je ale moc hezký úsměv. Ahoj. Ahoj, balónku. On se mnou mluví. Opatrně, Binku, mohl by prasknout. Puk. Ale balónku se to líbí. Bunk, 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 bunk. Opatrně, Bingu, nezapomeň, mohl by prasknout. Puk. Pink. Pink. Můžu to zkusit? Pink. S balonkem pink musíš. Pink. Jemně. Pink. Pink. Aha. Pink. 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 Oh. Flope, pozor. Opatrně, Bingu. Mohl by prasknout. Kde je můj balónek? Možná se mu nelíbí, že do něj kopeš. Balónku, vrať se! Už do tebe nebudu kopat. Ahoj, balónku. Flope, podívej, jak mám velký zadek. Opravdu. Oh, tohle se balónku nebude líbit. Líbí se mu to. Bingu! Au! Jsi v pořádku, Bingu? Páni, to byla rána. Kde je balónek? Víš, jak jsi na něm skákal, tak balónek prasknul. Podívej. Tohle není balónek. Můžu ho prosím zase nafouknout? To nemůžu, Bingu, protože prasknul. Já ho chci zpátky. Ale to už nejde, Bingu. Prasknul a když balónek praskne, tak se můžeš snažit, jak chceš. Ale stejně ho nenafoukneš. Můžu si ho nechat? Jistě. Jen musíme vymyslet, kam ho uložit, abys na něj nezapomněl. A co moje pápa krabice? Prima nápad, králíčku. Hned pro ní dojdu. Neboj se, balónku. Můžeš bydlet v mé pápa krabici. Tak tady je. Je. Podívej se na všechny ty věci, které mě opustily. Tohle je moje autíčko. Přišlo o všechna kola. Pápa, autíčko. A tohle je můj salát na klíček. Jen už se nedá natáhnout. Pápa, hračko. A tohle je moje tučňáčí fixa se všemi barvami. Jen už je vypsaná. Pápa, malá fixko. Jo, balónku tu bude dobře. A můžu se na něj podívat, kdykoliv budu chtít. Přesně tak. Pápa, balónku. Ahoj, balónku. Nechceš ten balónek nakreslit, aby ses ho pamatoval, jaký byl, než prasknul? Ano, nakreslím ho sem. Nezapomeň na obličej. To je ale krásný úsměv. Flope, podívej. Nakreslil jsem tu černé auto, salát na klíček a tučňáčí fixu. A tady je balónek. A co dělá? Letí nahoru a výš. A ještě výš. A ještě výš. Můžeme tu krabici zase uklidit, Bingu? Ano. Výborně, králíčku Bingu. Našel jsem balónek a Flop mi ho krásně nafouknul. Dala se s ním hrát spousta her. Ale pak jsem udělal bum, bum a jemu se to nelíbilo a udělal... Když balónek praskne, už se nezvětší. Ani když se ho pokoušíte nafouknout. Takže balónek bude bydlet v pápá krabici. Když někdy rozbijete oblíbenou věc, můžete ji dát do pápá krabice. Bude tam hezky uložená a vy na ní nezapomenete. Pápá krabice, to je Bingův svět. Pápá!
Pospěš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Houpačka. Nedaleko za rohem jen kousíček, na houpačce pohoupat se chce králíček. Na houpačku, na houpačku! Tak pojď, Flope, pospěš si, Flope. Už jdu. Houpačka! Houpačka! Tamta ne, Flope. Já chci na tuhle. Dobrá. Držíš se pevně? Ano. Připravený? Připravený. Houp. Uí. Houp. Jú. Houp. Uí. Jo. Houp. Píš. Ještě. Houp. Jú. Houp. Houp. Houpačka, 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 houpačka! Pospíš si, pan Žitko! Vždyť už tam skoro jsme, Pando. Ahoj, Pando. Dobrý den. Ahoj. Ahoj, pan Žitko. Ahoj, Flope. Ahoj, Bingu. No tak, Bingu, teď jsem na řadě já. Pospíš si. Vždyť se můžeš houpat tady na té, Pando. Ale to nelétá tak vysoko. Já chci na velkou houpačku. A za chvilku bude řada na tobě. Bingu, co kdybys počítal do 10 a pak pustil panda? Ano, počítej do 10. Ano! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ještě chvilku, Pando. A pak bude řada na tobě. 9, 10. Ano. Dobře. Teď se bude houpat, Pando. A až napočítá do 10, tak se zase vystřídáte. Ano, do 10. Dobře. Dívejte. Hop. Pando, musíš počítat. Juhu! No tak, Pando, 1. A až řekneš 10, bude zase řada na mě. Dobře. 1, 2, 3, 4. Tak si pospěš, Pando. Počítáš moc pomalu. Juchu! Podívejte se! No tak, ty nepočítáš. Tak jaké číslo přijde teď? 1! Ale Flope, on to dělá špatně. 2! A co kdybychom dělali něco jiného, než napočítá do 10? No tak dobře. 3! 4! 5! 6! To už jsi skončil? Pojď, Flope! Teď jsem na řadě já? Pojďme se podívat, jestli už Pando skončil. 8! Pando, teď jsem na řadě já! 9! 9! 9? Ale to už si přece říkal, Pando. Teď je řada na Bingovi. 9. A co je dál? 9,5. 10. Řekni 10. Bingu, pozor. Bingu. Ach ne, promiň, Bingu. Nožičky jsou v pořádku? Ano. Celé nožičky? Ano.
Kolena nebolí? Ne. A co ruce? Dobrý. A co zadek? Taky. A jak jsou na tom tvá ramena? Jsou i ta v pořádku? Ano. Tak, teď je to lepší. Nechtěl jsem do tebe vrazit. Nedokázal jsem zastavit. Chudáčku, Bingu. Ale proč jsi běžel přímo před tu houpačku? Byla řada na mě a chtěl jsem, aby Pando přestal. Ano, byl jsi na řadě, Bingu. Když se houpačka houpe, tak trvá, než se zastaví. Ano. Houpačku nedokážeš zastavit tím, že si stoupneš před ní. Hmm. Ale Pando se dohoupal a teď se můžeš houpat ty. Je, já tě budu houpat. Prýma. Hmm. Mně se tahle malá houpačka vlastně líbí. Houp! Oh. Houp! Ještě! Ještě! Houp! Koupal jsem se na houpačce a Pando chtěl taky. Tak jsem počítal pomalu do 10 a pak jsem ho pustil na houpačku. Ale Pando nepočítal správně a to mne nazlobilo. Snažil jsem se ho zastavit, ale houpačka mě praštila. Takhle! Bum! A to bolelo. Ale nebyla to Pandova chyba. Pak jsem byl na řadě zase já a Pando mě houpal na té houpačce. Juhu! I když je na vás řada, nesmíte běhat před houpačkou. Houpání na houpačce, to je Bingův svět. Teď je řada na vás. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko. Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Kostky. Nedaleko za rohem jen kousíček staví vysokou věž králíček. Co to stavíš, Bingu? Věž. Tak vysokou, jako jsem já. Vysokou, jako ty? Tak to budeš potřebovat hodně kostek. Zdravím, Flope. Ahoj, Koko. Ahoj, Charlie. Mám dva toho nové fixy a všechny jsou třpitivé. Mám všechny možné barvy, ale nejradši mám fialovou. Můžu ti je ukázat? Páni, co to je, Bingu? Moje kostky. Je, pamatuju si na ně. Takové jsem měla, když jsem byla malá. Jo, můžu si hrát? Ale já tu kostku potřebuji na svou věž. Co pak tu není dost kostek pro vás oba? Tady máš, Bingu, na tu svou věž. Děkuji, Flope. Já udělám duhu a začnu s krásnou fialovou. Fialová je má nejoblíbenější. Je už skoro vyšší než ty, Flope. Je už skoro tak vysoká, jako jsem já? Ještě ne. Potřebuješ víc kostek. Pak tmavě modrá, hezká fialová, tmavě modrá a zelená a žlutá. Takhle jdou ty barvy za sebou, takhle jdou za sebou do duhy. Tady. A je hej, opatrně. Ta tvoje věž se trochu vyklá. Je už tak velká jako já? Už skoro ano, Bingu. Modrá, zelená, žlutá. Nekousej do toho, Charlie. Kostky jsou na stavění, nejsou k jídlu. Kuky kuk. Červená přijde až později. Červená je v mé duze až poslední. Ještě tu nemám oranžovou. Oranžová, červená, duhu máš nad hlavou. Takhle jsou ty barvy za sebou, tohle jsou všechny barvy duhy. Červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, tmavě modrá, fialová. A co teď?
Ještě jednu kostku a ta věž bude tak vysoká jako ty. Ještě jednu kostku. Už mi chybí jenom červená. O-o, kam jen ta červená zmizela? Mají Charlie. Nekousej to, Charlie. Hele, pískací figurka. Tady, vezmi si ji. Ano. Potřebuji červenou na svou duhu. Ale já ji potřebuji na vršek věže. Nepustí ji. Nikdy ji nepustí. Tady pokud ho nedokážeš rozesmát. Podívej, Charlie. Takhle jsou ty barvy za sebou. Tohle jsou všechny barvy duhy. Tohle ho rozesměje. Charlie. Kuk. Charlie, mu se tahle hra líbí, Bingu. Ale pokud chceš, aby ti tu kostku dal, budeš muset udělat něco, co ho opravdu rozesměje. Už vím, je jedna věc, která Charlie ho vždycky rozesměje. Charlie, podívej! Charlie! Pro pána. Ale ne, moje věž! Ještě nebyla dostavěna. Byla už skoro tak vysoká jako já a ty si ji zbourala. Ale zabralo to. Máme kostku zpátky a má duha je teď hotová. No tak, Bingu, to není fér. Ty jsi mi rozházel duhu, teď to budu muset postavit znova. No. Myslel jsem, že si s těmi kostkami hrajeme. Ne, že se hádáme. Já jsem stavěla duhu. Ano, a já jsem stavěl věž. Přesně tak. A proč neudělat obojí? Ale Flope, nemůžeme přece postavit duhu i věž. Na to nemáme dost kostek. Jsi si jistý? A co třeba postavit tu novou věž společně? Je, mohli bychom postavit duhovou věž. Výborný nápad, Koko. Bingu, polož ty fialové kostky sem. Tmavě modré přijdou na ně. Teď tam dej svou kostku, Bingu. To není moje věž, Flope. Ne, ještě ne. A teď modré, jako v duze. Já vím, teď přijdou zelené. A pak žluté. Žlutá. Oranžová. Oranžová. A ještě poslední. A červená. To je dokonalá duha. Podívej, jak jdou ty barvy. Červená, oranžová, žlutá, zelená, modrá, tmavě modrá a fialová. Flope, podívej, naše věž je stejně vysoká jako já. Výborně, ty můj králíčku, to je krásná duhová věž. Jejda. Charlie chce zpátky svou červenou kostku. Tak pojď, Charlie, uděláme to ještě jednou. Ještě jednou, jo! Ahoj, postavil jsem věž a ta byla skoro tak vysoká jako já. A to znamená hodně vysoká. A pak ji Koko rozbourala. To mě naštvalo. A tak jsem rozházel její duhu. Takže se naštvala i Koko. Pak jsme společně postavili duhovou věž a společně jsme ji rozbourali. To byla legrace. Moje věž se mi líbila, ale stavět duhovou věž společně s Koko byla větší zábava. Hrát si spolu, to je Bingův svět. Uděláme to ještě jednou. Pospíš si, Flope. Už jdu, Bingu. Koko! Ahoj, Bingu. Ahoj, Charlie. Ahoj, Bingu. Ahoj, Pando. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Někdo tu pospíchá. Jo. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Ano. Určitě já. Bing. Kachny. Nedaleko za rohem jen kousíček, kachny bude krmit králíček. Kačko, kačko, kačenko! Kačko, kačko, kačenko! Je, podívej,
na to je holub. Proč ale neuletí, Flope? Protože ta socha umí krásně klidně stát. Nehybně jako socha. Aha, stát jako socha. Pojď krmit kachny. Ano. Kačko, kačko, kačenko. Kač, kač, kač. Kačko, kačko, kačenko. Kač, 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 kač. Kde ty kachny jsou? Bingo, mám nápad. Dáme jim něco k jídlu. Jenom malinko. Mají malinké zobáčky, Bingo. Bingo, podívej. Tamhle je jedna. Kde? Tamhle. Kde? Nic nevidím. Ach, kachničko. Kachno, kam jen zmizela? Stůj jako socha. Aha, jako socha. Bingo. Jako socha. Jako socha. Kachna. Bingo. Flope, proč ke mně ty kachny nejdou? Protože děláš velký rámus, Bingo. Aha. Kachny se leknou, když uděláš to svoje blul. Když jsi malá kachnička jako já, tak se bojíš rámusu a prudkých pohybů. Kač, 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 kač. Dobře, a co to zkusit znova? A tentokrát je potřeba být potichu a stát jako socha. A nehýbat se? Přesně tak. Podívej se na Sulu. Všechny kachny jsou u Suly. A co zkusit krmení? Dej jim jen trošičku. To by mělo stačit. Tady to máš. A tamhle je další. Můžeš to sníst? Mňam, mňam. Kačerovi se to líbí. Mám mu dát další krmení? Ano, trošičku jim přisyp. A nezapomeň, jako socha a pšš. Pro pána. Ale, no tak, to není fér. Bingu, vzpomeň si, stůj jako socha a pšš. Dobře, trošičku mu ještě přisypu. Víš, možná ne tolik. Ajajajajajaj. To by mohlo být až příliš. Ale jemu se to líbí. Flope, podívej. Všem se to líbí. Hej. A je to, Bingu. Už ti nic nezbylo. Ale Sule ještě něco zbylo. Sulo, můžeš mi dát trochu svého krmení? Ne. Podívej, to je ale velká kachna. Bingu, to není kachna. To je husa. Flope, ona jim to všechno sní. Je to tak. Husy si myslí, že všechno krmení je jenom pro ně. Nenasytná husa. Zmizni. Flope! Hupa, hupa, hupity, hup. Hup, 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 hup. Hupy, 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 ty hup. Hup a hup a hup. Haló? Už je pryč. Ta velká husa se mi nelíbila. Byla hlučná a velká a mávala křídly. Přesně tak. A vyděsila všechny kachničky. Všechny? A jako socha. Pojď sem, kačere.
Jenom malinko. Jako sochy. Jako sochy. To lechtá. Výborně, ty můj malý králíčku. Ahoj, kačere. Ahoj, šli jsme krmit kachny, ale všechny kachny byly u Sully. Flop mi řekl, abych stál bez hnutí jako socha a byl potichu. Pššt, že pak kachny přijdou i ke mně. Ale pak se objevila velká husa a dělala tohle. Měl jsem strach, takže Flop udělal bum a ta velká husa uletěla. Když jste potichu a nehýbete se, všechny kachny za vámi přijdou. Káč, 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 káč. Krmit kachny, to je Bingův svět. A lechtá to.